Dnes vám ukážu recept na jablečné rohlíčky s ořechy a perníkovým kořením. Tyto rohlíčky vás zaručeně překvapí. Jsou krásně křehké, vláčné a rozplývají se na jazyku. Na jednu várku budete potřebovat 500 g listového těsta, 3 středně velká jablka, 100 g vleských ořechů, 80 g třtinového cukru, 1 lžičku perníkového koření, 50 g másla, špetku soli a 1 vajíčko na potření. Nejprve nakrájím a nastrouhám jablka, která následně budu používat do náplně. Poté do nich přidám cukr, perníkové koření, změkklé máslo, nasekané vlašské ořechy a špetku soli. Nyní směs důkladně promíchám, aby se všechny ingredience hezky spojily dohromady. Poté, co mám hotovou náplň, vezmu listové těsto, zvážím si ho a následně ho rozdělím na 10 stejných dílů, zhruba po 54 gramech. Každý díl vyválím do tvaru obdélníku a do horní poloviny udělám kopeček z připravené náplně. Přes náplň přehnu horní část těsta a přimačkám ji tak, aby náplň nemohla vytéct. Zbylou část těsta rozkrájím pomocí nože na tenké proužky. Nyní sroluji rohlíček od horní části s náplní směrem dolů a poté ho zahnu do požadovaného tvaru. Připravené rohlíčky vyskládám na plech s pečícím papírem a potřu vajíčkem. Peču je zhruba 20 minut na 190 stupňů. Hotové rohlíčky mohu ještě teplé posypat nasekanými vlašskými ořechy a pocukrovat. Dobrou chuť!